Tak jo, páni a dámy, já jsem si samozřejmě nemohl odpustit, pokud jste viděli short video, tak víte, o čem to dneska bude a rozhodně se můžete dívat, nebo i komentovat a psát. Vítám vás jenom na Twitchi, tato série jenom prostě čistě pro Twitch. Tak, nacházím se na spawnu, abych nezapomněl a netopíři lítají ve dne? Od kdy? What the f? Takže já budu přetvářet a pokračovat v tom, protože někteří z nás jsou indisponováni anebo určitým způsobem nemocní. Jo. No jo, no. Takhle jsem to chtěl udělat. Tak. Rozšiřování spawnu, protože tady chceme mít další věci. Tak. Asi nejdřív udělám nějaký to čevo. Můžete tady vidět i úmrtní listy. Ne, samozřejmě moje. A tento server jsem namodoval sám. Nejsem na to hrdý. Ale tak proč to neskusit, že jo? Tak a teďka někde by tady měla být. Měla být. Bench stalls. Tak bych to mohl říct. A tady je. Tak jo. Takže. Pokusím se co nejvíc vytěžit, to vám za chvíli ukážu. Jinak můj resource pack a ostatní to uvidí až později na YouTube. Dostal novou aktualizaci, nový překreslení stálého přetvářím z Bedrock verze. My jste nevěřili, že občas je to trošku složitější, když si člověk vůbec myslí. A tak tady budu prostě kácet, takže třeba žebříky vypadají takhle. Takhle jsou napojovaný. Nikomu to nenutím. Ale i kdyby vás tady bylo třeba 100, no, kdybych vás tady bylo 100, tak bych zvážil. Ach jo. Ne tak mu věci. Prostě jdu si to užívat. Tak, potřeboval jsem zničit sekiru. Zvážil bych, jestli to má vůbec cenu. Stále pokračovat. Ale tato série, prostě my tři, je jenom na Twitchi a ostatní to uvidí jenom na YouTube, buď v premiéře, nebo v nějakým videu, jo, který je speciálně stříhaný mnou a mojí malou součástí. A pokud jste neviděli předchozí stream tady na Twitchi, tak se můžete podívat, jak se dařilo, nebo nedařilo ve Farlightu 84. Tak. Budu potřebovat rozhodně strašně moc beden. A ještě zpětně k Iledovi na YouTube. Jasně, bylo to super. Jsem rád, že děkuji za hry. Tak, nedávno mě někdo vyzval. Ne k battlu. To se tam nedostanu. Ale k tomu, abych udělal po jedné osadě. Pak úplně totálně nějaký distrakt. Bohužel z toho mám trošku strach. Jo, tady je lopatka.
Z toho důvodu, že už jsem nedělal žádné skladby a že mě napadnul hacker, 4 dny jsem se s tím bránil, ubránil jsem se, něco jsem zachránil, ale spoustu věcí jsem ztratil. A jako text jsem napsal, jak by asi ta skladba měla být. A moc krát děkuju, že se díváte do komunity na YouTube. Jinak ještě znova upozorním pro ty třeba, co přišli, nebo nepřijdou, nebo to uvidí až Bůh ví za jak dlouho, tak Ježíš, já se soustředil na tu zelenou, omlouvám se. Jsem chtěl říct si toto. Došla mi lopata. Že pokud jste neslyšeli něco, nebo nebyli jste v té komunitě, podívat se na to hlasování, docela jste mě přehlasovali, což je... Že jsem to vůbec neočekával, že byste chtěli fakt, jako aby ten mé srdce, ten track, tato skladba byla v kreslené podobě a že to všechno budu kreslit. Takže pak je problém další, že já už nemám původní skladbu přístup, takže nebude to tak čistý. Jo, a na kolik jsem to říkal, asi na 100 snímků, které já musím nakreslit. Tak nemám kámen do kilu. Ale to nevadí. Bude jenom třeba, že jsou to 2 vteřiny nebo něco takového. Nechci na tyčku, tohle taky nechci, když je nemám dřevo. Můj bože. Takže to zabere, protože ta skladba, já to jsem nechtěl. Už o tom přemýšlím strašně moc dlouho a jinak vám moc děkuju. Bude mít třeba 3 500 jenom na půl minuty. Jo, a všechno to budu kreslit ve 3D malování. A pak, bohužel, jestli nebude fungovat pořádně edit, tak já budu totálně v háji. A tak to nemůžu pořádně zeditovat. Takže asi takhle. Ale spousta z vás chce, abych tuto skladbu udělal v kreslené podobě. Říkám, já jsem si dal dřevo. Tak jo, mám 1,40. A teďka... Krávy! Holky! Vy jste vzácná osobnost. Vystává právě ten problém, že? Protože musím pracovat. Abych mohl taky streamovat. Další věci. Mnozí z vás to chápou, což jsem velice moc rád, ale prosím vás, dávejte na ty videa, prostě ty lajky, jak nás vidí ten algoritmus, z toho důvodu, abych pro vás mohl udělat další radost, jo? Takže to jsem nechtěl.
vybrat nejlepší diváky a třeba jim postnout dva klíče a tak dále a tak dále. Že pokud byste mě hledali na YouTube, najdete mě jako tady, ale s tečkama. Každý písmeno má nějaký význam. Pak každý. Tak, tohle bych mohl dát třeba tady do bedny zatím. No, tak to tady zůstane. Já bohužel my tři, tady jako server, mám už kde bydlet, já vám to ukážu. Ale musím běžet dopředu, což mě trošku zbrzdí. Tady to můžu sundat. Tady vůbec nebude. Jak tento server běží přes Saturnus a balíček texturu můžete. Pořád se tomuhle divím, nevím kdo to sem dal, ale nechám to tady. Dostat ode mě. Tak jo. Takže. Zde budu bydlet. Jako vážně. Vypadá to jako fakt v laguně. Jo. A tam malinko vyskáču. A nevím proč nefungují šedry, jak by měly. Partikly šedry. Aha. Medium. Lehce propečený. Tak. Teď byste to snad měli vidět. Tak jo. Koukám, mám tam i mrože. Tady někde budu bydlet a tohle to všechno budu upravovat. Jo. Tak. Mám tady velké možnosti. Samozřejmě, že byste mohli psát i komentáře i pod nějaký videa. Co byste chtěli fakt vážně vidět. Nebyla tady bříza, jak jsem si sem dones. Koukám. Akácie tady neroste. Tak proč? Takže. Já se podívám, co tady je. Jo, to jsou moje úmrtní listy, sem přidám další. Jednou vám je ukážu. To jsem nechtěl. Jsem taky chtěl nebo nechtěl? Nechtěl jsem, dobře. Boty nemám, tak si je vezmu. Tak. A spawn chci udělat z toho důvodu, aby jsme tady měli produktivní jednoduchou farmu, kterou já jsem už před rokama trošku dělal, ale nemám tady videa, nevím jestli vůbec mám i... Ne. My naházíme bordel, to jsou stejné bordel dámy. Nepotřebuju. Že jsem měl, spojil jsem golem farmu s prasečí farmou, s kraví farmou a fungovalo to úplně suprově. Tak abyste to pochopili aspoň trošku částečně. Tak šlo o to, že golemové padaly každých 20, asi 20 vteřin. Zdali se nepletu. A všechno se mi to rozstřídilo do storage, do nějakého krámu, do nějakého prostě skladu.
a jiné věci. Já jsem to mohl hned zasadit. A byl jsem fakt velice spokojený s tím, jenže nikdy jsem to neuvedl. Jo, tady je dřevo, ok. Hop. A pak je stůl tady. Což velký problém, no. Jo, ještě malý moment, musím něco zařídit. Snad mi nespadne zase stream. Tak, dobrý. A tohle jsem prostě vymyslel. Já vám nebudu prozrazovat přesně, co jsem vymyslel. Já jsem si tam měl udělat ty sekiry do kelu. Takže tady to malinko odbourám. Vůbec něco dělám. Čem. No. Super. Tak. Ještě jednou připomenu. Tohle všechno jsem tady vykácel, jak vidíte, je to tmavé zelené. A já se budu zaobírat raz, dva, tři, čtyři, v podstatě tím. A tady je to někde k dolů, ale dneska to nestihnu. Rozhodně ne. Tak jo. Kam to zmizlo? Jdem na to, ne? Je tady dřevo. Tady udělám další stoleček. Ježiš, 16 stolů. No, oni možná se hodí, ale předpokládám, že asi ne. Tak. S ovcema je tady taky kříž. Jo, to jsem nechtěl. Ale no tak, špatně. Jdeme na to? Jdeme na to. Jo, ještě to tady někde hodím. Co nepotřebuju? Meč nepotřebuju, obilí nepotřebuju, darkwood nepotřebuju, tyčky nebudu potřebovat teďka. A tohle taky ne. Hlínu nepotřebuju. Jo, lopatku jsem si měl udělat, ale to nevadí. Občas budu minovat prostě růčo fůčo. Jinak, abyste věděli, pokud chcete modovat svůj Minecraft, musíte mít spoustu věcí mimo server a polovina nebo tři čtvrtě věcí musí být na tom serveru. Jo? Takže to je pak zase další věc, s kterou musíte počítat a hlavně musíte počítat s tím, že x hodin strávíte u toho, když to testujete, jestli to vůbec bude podporovat, bude to fungovat a jestli se vám to nebude křížit nějak, jo? Třeba s nějakým modem. No. Když bylo 1.4.6, zdali se to pamatuju správně, tak tam to bylo jasné. Buď se vám to pustilo, anebo se vám to nepustilo. Tak. Já bych si měl taky udělat torče. No. Ale
to můžeme zařídit tímhle tím způsobem. Tenhle to asi nebude. A nebo jo? Jo, malinko to svítí, tak paráda. Tak. Já občas budu kontrolovat i mapu, jo, kde se nacházím, v jakém sektoru, abych neušel tam, kam nechcu. Bohužel rád bych vám pustil nějaký třeba moje songy, ale nevím, co by udělal YouTube. Natož můj internet, tak jsem strašně přepracovaný, potřebuji se najíst. Okay. A jdeme ležet. A už jsem moc daleko. A tomhle modu je dobrý na jednu stranu, jo, že vám to fakt srazí úplně i listí a všechno. Ale za z druhé strany přicházíte o to, když nemáte nůžky, takhle když to znázorním. Jo. Takže prostě o to listí přijdete. Jak tady vznikne i umělej ostrov. Tady byste mohli samozřejmě si psát, co by na něm mohlo být a další věci. A už jsem moc daleko, tak si musím stočit zpátky. Jo, tohle to musí jít pryč. Mohomurku bych rád nechal. Ale asi ji sundám. Jinak ten mod, abyste věděli, jak se jmenuje, tak malý moment. To na chvíli disconnectnu, protože tady bych to asi nenašel. Pokud byste to chtěli mít na svém serveru, tak se jmenuje. Jmenuje se. Kde pak seš? No tak. To jsou reální zvuky. Mouse tweak nepotřebujeme. Super Ore taky nepotřebujeme. Tohle to musí být společný pro ten server. Jinak ho nespustíte. Jako spustíte, ale nebudete moc na něm jít. Jo, Falling Tree. To je ten mod. Jsem se vykoupal, dobrý, tak chvíli počkám. Mezitím si doleju nějaké to pití. Ale víte co, já si pustím aspoň na 50 minut. Nějakej song. Doufám, že vás to nebude obtěžovat. Tady to je. Aha. Ale moment, hned to bude napravený. Tak ještě jednou.
Tududum. Tududum. Už mi zase chcípá mobil. Tak jo. A tady nejsem aspoň tak potichu. Je tam rock, je tam pop, je toho tam strašně moc. Rok 2020 byl ještě fajn. Když nemůžeš to dát na to, že jo. Já jsem si nedolil to pití. Jak hlavně, páni a dámy, relaxujte. Žijeme jenom jednou a všechno už se nedá vrátit. A zdar Mišoune. No, že jsi nepsal, tak tě nemůžu vidět v chatu. Teďka mi to tam vyskočilo, je 18.29 a kdy jsi naposled psal? Jako moderátor ti můžu na Discord, jestli mi chceš pomoct se spawnem, tak výjimečně, že ti pošlu IP adresu. Psal jsi? Mně se to neukázalo. Ani... Hodně zpráv, OK. Tak to je skopíruje a pošluje. Ale moment, tady je asi problém s chatem. Já dám zase testovní zprávu ddd. Ne. Nezobrazuje se to. Je to nějaké rozbité zase. A. Teď už se to bude zobrazovat. A ještě jednou ddd. Tak je napiš znova, nebo je skopíruj, ale po částech, jo? Jsem teďka se nedíval, jestli to funguje, nebo ne. Jo, už to funguje. A je docela divný, že to tady nevidím. Uživatel v této místnosti zapnul pouze. Jo, prosledující. Míšo, díky ti moc, moderátore. Že je to jenom prosledující, ale proto se to nezobrazovalo, že jo. A to se udělalo velice dobře. Zdravím, pane vtipný.
A pozdrav boty, nebo já nevím, kdo to má na starost. Tak jo, půjdeš mi helpa. Ať máš zbytek krásného dne. Dostaneš dočasnou IP adresu. Bereš to? Bohužel žádný čas se mi nezobrazoval, nedělám si, pane vtipné, vtipné. Já nemám čas si utahovat. No, teď už se to zobrazuje. Jak nevnímá mě? Čet tě z Twitche nevnímal. Už jsem tě pozdravil, říkal jsem čau. OK. Ježiši, no já s tím Ježíšem nemám nic společného. Jak tě nikdo nevidí? No, možná je to Pepik nebo Rudolf, nebo já nevím. Já to teďka vidím. Tady celou dobu mluvím. Ach jo. Vidím, ne asi, co? Manga. Nikdo se ze mě. Někdo si ze mě utahuje, jako. Ach jo, fakt jako. Já nemluvím. What the fuck?
Všechno už je v pohodě, no tak paráda. Náhodou neměl jsi to vypnutý? Napiš mi na Discordu, prosím tě. Já ti to můžu poslat. No, rozhodně asi imerze nebo něco takového to bude. To bude asi, že máca sedí na kabelu. A zvuk jinak v pohodě. Není hudba moc na hlas. Dneska je zvláštní den, ono bylo moc vedro. Až napíšeš, tak mi napiš tady do chatu, že jsi napsal. Páni a dámy. Mějte strpení. Jo, ty jsi hrál ještě v fotbal. Už jsi napsal? Paráda. Tak jo. Zrodíš si na spawnu, samozřejmě postel si budeš muset udělat, ale měla by být vedle u obchodníka. A já ti to tam posílám, to je dočasná IP adresa na Javu. A díky moc. Máš to tam? Já jdu mezi tím trošku pracovat. Jej. Zvuk je v pohodě i s hudbou, prosím, ještě. Jak je tak těžký prostě. Hraješ Minecraft vláčky? Uch, jo. Jaká verze? 1.19.4 a je to na 4G. Forge. No prostě Forge. Do prdelky na fialky. Je to fakt v pohodě. No, já bych nechtěl, aby ta hudba, kterou jsem vytvořil, byla překřičená, že jo. Kurde. A já ztratil díru. Díro. Bohužel někde to odpracovat musí, že jo. A tohle stačí tady ty dřevěné lopaty. A Rudolfe, jsi rád, že tahle série bude jenom na Twitchi? Minimálně jednou týdně. Maximálně jednou za 14 dní. A ostatní to uvidí až strašně moc pozdě. Že
protože tady na to se můžu více soustředit. Dobrá, tak si aktualizuj Java nebo Windowsy. Ale já jedu na starý Java. To je sedmičková verze. A další, abych nezapomněl, tak 64 bitů, nevím, jaký máš systém. A jede mi to úplně suprově. Sice mi malinko vaří grafika, protože už toho zažila se mnou strašně moc. Ale jak jako paráda. A co aktualizovat něco, co je rozbitý? Bohužel ani jedna zpráva ze začátku se vůbec neukázala, jo? Myšoune. Hej, ta moje hudba nemá chybu, když do toho kráka ještě ty vrány. Jasně. Prostě zkus to někde. Všechny módy, aby ses mohl připojit, tak tě upozorní, že bys to měl aktualizovat. A musíš je potahat, jo? Všechny ty verze, je to buď v závorkách, nebo bez závorek. Teďka přesně ti neřeknu. Takže jde o to, aby jsi měl stejnou verzi. To je tvůj problém, já mezi tím normálně uvařím kuře. Ale dík za upozornění. A proto seš moderátor. Jsem rád, že ctíš zásady a jiné věci. Já to malinko zesílím, jestli vám to nevadí, jo. Já to ti nemůžu říct, protože pokud jsi zakoupil Bedrock verzi, tak máš i Java verzi. A já o tom vím 2 měsíce nebo možná 3 maximálně. Jestli to funguje, ale máš 90 minut na to, aby si to zjistil. A jak to pustíš, tak už ty minuty prostě běží. Tohle je jediný, co ti můžu odpovědět. A musíš se tady spát, jo? Hrajeme na těžkou obtížnost. Ovce, krávy se nesmí zabíjet, protože než vůbec najdeš jednu krávu, proběhneš 5000 bloků. Takže tak, myšoune. No a ještě jeden. Tak já jdu čurat. Normálně. Na dámský záchod. Jeeeej. A vy si užijte trošku ty skladby. Malinko to zesilím a pak až budu zpátky, tak slyšíte, že jsem to stlumil. Thank you.
Tak jo, takhle by to mělo být v pořádku, ne? A já jsem zpátky. Jo. Takže, nějakou sekiru. Tohle. Ježkový oči. A tam malinko přetočím, protože pro každýho to není. A malinko to zesílím. Ale moment. Tak 66 by mělo být dobrý. A jdeme na to. Samozřejmě, že tady nebudu jenom kácet. Tak jo, já nevím. Tak pro tebe jo, nebo tak jo, a jo. To mi šoune. Ono to nebude hned, jo. Když nevím, jestli tohle, ale tak zatím... To nechám otevřený do prdele, ne? Do kelu! Nech mě, vole! Ježiš, Creeperman! A jdu ven. Haló? Už si to sebrat? Nic nevidět. Nevím, kde mít hrobeček. To se to fakt komplikuje do kelu. Jo. Abyste věděli, tak tohle to musím předělat. Tady to je předělaný. Já chci svůj spacák. Erej, vole! Jinak ta postel, pokud se připojíš, je... Už není. Ale zrodíš se na tamhle někde na stromě. Musí dělat progres přece. A teďka moc přemýšlím, jestli tu houbu sundat, anebo ji tady nechat. By bylo moc hezký, kdybyste napsali do chatu. Což vůbec neočekávám. Tři dny jsem to odkládal a tak to prostě dělám.
Ne, že bych to úplně odkládal, ale měl jsem strašně moc práce, takže jsem to musel odložit a odkládal jsem to a nakonec by na to nikdy nedošlo, což by byla velká škoda. Hej, dřevěné lopatky jsou úplně něco jiného. Krása, ještě tady ty dva bloky mě chybí, abych to vykácel, hej, to mě fakt normálně udělej. Páni a dámy, pokud jste to fakt nestihli, tak to můžete teďka momentálně vidět v budoucnu nebo v minulosti jenom na YouTube a dneska z toho žádný video nebude. Já nemám. Kurde, se zase snívá nebo se rozednívá? Ne, jsem to moc uříct, ale to nevadí. Když mě někdo nazval Beldrum, je to vážně? Bože, to je čas to zadělat. Já stavím, jak to cítím. Do kelu! What the fuck? Tu už nemám ani torčky. A můj bože. A už je další kníplmen. Podporuje mě, podporuji já jeho. Kurde, jak nahoru. Ne? Ale to dělá úplný hovadiny.
Když už pořádně, tak řádně. Tak, já chci hlínu, teď mám hlínu. Neexistuje nejde. To se mi nechal díru. Tak, dobrý. Mě by docela zajímalo, pak vážně, jste vy, když dokážete napsat tak krutej komentář, nesnáším tě, nemám rád tvoji tvorbu, tak jestli jste si uvědomili základní věc, že vaši rodiče vás strašně moc milujou, ale jste si uvědomili jenom to, co chcete sami vidět a slyšet. Takový komentář jsem dostal. Takže byste se měli spíš vrátit do školky a nebo mluvit mezi sebou více, jo? Protože já nejsem psycholog ani psychiatra. To já už nemám. Ale kecáš. A nepsat takovýhle hlouposti, když vám začíná život a vůbec nevíte, co vás potká. Jestli spadnu na zadek, jestli mě schvátí řeka a tak dál a tak dál. Vyšla mi hlína. Spíš byste o tom měli přemýšlet, co vůbec teďka momentálně máte. Nepsat něco, že něco neumím. Já jako malý kluk jsem si po všem mohl popovídat s babičkou, s mámou i s ostatníma. Čemu jako? Jej, to je fakt hrozný. To. Jo, neznalost nezná mezí. Že? A někomu něco závidět? Co můžete závidět někomu, když on nabil ty zkušenosti úplně stejně jako vy? Říct jednoduše. A
ale teďka pravdě. Já nic neumím. Já nic dělat nebudu. A tak. To je vaše hloupost. Když se nikdy nechce učit, tak se učit prostě nebude. Já jsem byl rebel, byl jsem špatný člověk. Jako, co s tím udělám? Tajil jsem to. Vy to posíláte po sociálních sítích. Vždycky musí být pro a proti, jinak ze mě nic. Já se bavím o sobě. By nebylo. Ale když nebudu komunikovat, tak ze mě bude jenom ten hajzl. No a teď mám vochomůrku. Sorry, malá pauza, jo? Tak jo, tak jsme si užili malou pauzu a jdem pokračovat, že? Až já ji nechci zbourat. Neznamená, že něco neumíte, že to nezvládnete. Znamená to jenom musíte vědět sami. Ano, někdo by uznal nějakou slabost a jiný věci, že utíká před tím se postavit dvou žákům. Ano, já jsem dostával přes držku. Ale nakonec vám můžou vážně leštit boty. Nebo dělat něco jiného. Když to neskusíte, nebudete to vědět. A to už je nahraniční. Ale pokud skončí komunikace, skončí lidstvo.
holý fakt. I nejhorší v sobě má střípek něco dobrého. A jedno, jak jste silný, jak máte peněz. Ale už není jedno, jak se k sobě chováte. Tak jo, já ji tady nechám, chudinku. Jak to vypadá? No, já jsem v podstatě splnil svůj plán. Teďka si to dáme beše, druže. Že musím se teleportovat sem. Kolikrát jsem slyšel, masere, hele, potřebuju pomoc. Kolikrát. Ale není důležitý, hele, potřebuju prostě pomoc. Je důležitý, že přijdeš a daruješ tu pomoc. A je ti třeba fakt smutno a hnusně a všechno. Tohle je prostě každý písmeno. Proto se nemenuju Jezdec 12. Každý písmeno má důvod. Schválně, jestli mi to napíšete do komentáří na YouTube. Nemůžu očekávat, že... Jenom vám malinko napovím. Když by někdo uměl něco, co vy neumíte, a uměl by všechno, tak by to byl copyrant. A proto jsme nastaveni tímhletím způsobem, aby jsme si navzájem pomáhali a naučili všechny okolo sebe, i když to nechtějí, třeba hned. Něco fakt důležitýho. Takže asi takhle. A jestli to nepochopíte, no tak jste blbý, no. Já ještě v dnešní době, když jsem začínal svůj kanál, potkávám lidi. Ano, lidi. To jsem chtěl říct ženy, které mě sledovaly. Proto říkám lidi, kteří mě podávají ruku a jsou moc vděční, když mě vidí. A to byli fakt špatný lidi. Tak pojď. Jsme se spojit. Pojď. I když tomu nevěříš. A hlavně na nic nekašli. A došly mi sekírky. Ach jo. No a jak bude vypadat spawn?
na to se můžete podívat za nějakou dobu. Ale no tak... Ne... Jo, bych si nezapomněl, takhle můžete vidět můj shader, který předělávám z Bedrock verze. Protože shadery jsou vypnuty. A to by bylo všechno, pokud jste se dívali, moc krát vám děkuju, čales, ještě vám nechám tu hudbu dohrát. Se suprovi. Ne. To by bylo málo, že? Jdeme ještě na zahrádku. Žerte, vy potvory! Teď už je to všechno. Čau a těšte se samozřejmě na Twitchi zase na další epizodu.